Čau běžci, máme tady krásné jarní počasí, proto by byl hřích dneska nevyběhnout. Dáme si dneska 10-kilometrovou trasu kolem větrných elektráren, které tady máme celkem 3. Řeknu vám k tomu pár technických zajímavostí a na konci si řekneme, jestli větrné elektrárny ano nebo ne. Tak jdem na to. Po 2 historických dílech se dnes vydávám opačným směrem, tentokrát do budoucnosti. Poběžím kolem větrných elektráren, symbolu zelené energie, i když trochu kontroverzního. Ke 2 větrným elektrárnám to mám pouhé 3 kilometry. Stojí téměř na hranici s Polskem na severní straně obce Hať. Už z dálky působí giganticky, ale když přijdete blíž, zaručeně vás ohromí. Obě severní elektrárny mají výšku 95 metrů. Průměr rotoru je 100 metrů a každá disponuje výkonem 2000 kW. Pro lepší představu, v našich podmínkách je to za rok zhruba 5 GWh, což stačí přibližně pro 1500 domácností. Věděli jste, že jedna turbína má životnost přibližně 20 let a dokáže za rok ušetřit přibližně 10 000 tun oxidu uhličitého? Je to asi tolik emisí, kolik vyprodukuje přibližně 2200 osobních aut za rok. Běžím dál po cyklostezce a cestou potkávám kříž i malou kapličku. Běžím také kolem místního letiště. Mířím k 3. největšímu větrnému monstru. Stojím přímo pod turbínou a cítím neskutečnou sílu větru. Je fascinující sledovat, jak člověk dokázal tento divoký živel alespoň částečně zkrotit. Třetí elektrárna je výrazně větší než její 2 severní sestry. Má dvojnásobný výkon a její celková výška se blíží 200 metrů. Každá z lopatek měří asi 70 metrů. Rotor tak při otáčení zametá plochu velkou přibližně jako 2 fotbalová hřiště. Pro představu je jednou tak vyšší než věž Nové radnice v Ostravě. Dokonce i známá Eiffelovka je jen asi o 1/3 vyšší. Zajímavostí je také rychlost špičky lopatek. Ta může dosahovat až 300 km za hodinu. Během hodiny, co běžím kolem těchto 3 větrných elektráren, vyrobili dohromady přibližně 2,5 MWh čisté elektřiny. To stačí například pro spotřebu přibližně 750 domácností na 1 hodinu. Elektrárny mají ale také řadu nevýhod. Tvou největší může být hluk. Při silnějším větru je slyšet šum lopatek, které se otáčejí vysoko nad krajinou. Výroba elektřiny je kolísavá, záleží na síle větru a také ohrožují ptáky a netopýry. A velké jsou také pořizovací náklady. Pomalu zapadá slunce a já se blížím k cíli. Dnes to byl závod s větrem. A jak vidíte, motivací k běhu nebo pohybu vůbec můžou být vedle památek či historických událostí také třeba tyto technické zajímavosti. Stačí jen chtít. Tak máme za sebou pěknou podvečerní 10-kilometrovou trasu kolem vysokých větrníkových monster. Doufám, že se vám trasa líbila a že jste se i něco dozvěděli. A můžete mi klidně napsat, jestli takové elektrárny potřebujeme, nebo naopak, jestli jenom jízdí krajinu. Díky a příště zase s Tomem v laufu. Čau.